Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u 51. Fortfota a dnešní díl, jak vidíte, dělám bez Romana, protože jsme se nestihli sejít a dělám ho proto, abych vám představil objektiv, který je od korejské společnosti Samyang a je to 10mm objektiv se světelností 2,8. Tenhle objektiv jsem si půjčil ze specifického důvodu, jel jsem fotit polární záři na Island a potřeboval jsem něco, co bude hodně světelné, ideálně světelnost 2,8 a zároveň mi to poskytne široký zorný úhel na APS-C čipu. Což znamená, tenhle objektiv je přímo dělaný pro APS-C čipy, dokonce existují varianty i pro bezzrcadlovky, takže na čtyřtřetinový systém nebo třeba na Bayonet od Fuji můžete pořídit variantu tohoto objektivu. Já jsem to měl na Canonu 7D Mark II a díky tomu jsem dostal ohnisko po přepočtu 16 mm při světelnosti 2,8, což byla vynikající kombinace na polární záři a když už jsem ho měl, tak jsem ho vyzkoušel. Takže přátelé, pokud neznáte korejského výrobce Samyang, tak věřte, že je to výrobce, který dělá překvapivě robustní a hezky mechanicky provedené objektivy. Je to tady spousta kovů, všechno to krásně lícuje. Ty objektivy jsou velice levné díky tomu, že neobsahují autofokus, což znamená ostříte manuálně, dokonce je tady nádherná stupnice hyperfokální vzdálenosti, kterou si můžete vypočítat pomocí té stupnice. A clonu ovládáte také manuálně, takže vidíte, že tady máte kroužek, který začíná na 2,8, což je maximální světelnost, a končí až na cloně 22. Takže ten objektiv vlastně nekomunikuje s tělem fotoaparátu. Když se podíváme na bajonet, tak zjistíme, že tady nejsou žádné ty komunikační konektory a všechno nastavujete ručně. Vzhledem k tomu, že tenhle širokouhlý objektiv je vhodný primárně na práci v interiéru nebo na krajinářskou fotografii, což jsou typy fotografie, kde máte většinou dostatek času, tak bych v tom manuálním ovládání zas tak velký problém neviděl. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že budete muset nastavovat expozici manuálně, protože tělo nedostává informaci o nastavené cloně, takže automatika ani polautomatika nemají šanci. Zároveň budete muset ostřit manuálně, což dneska díky live view a možnosti přizoomovat v zásadě není problém, takže tam si myslím, že je to v celku pohodě. Pokud jste ochotni podstoupit tenhle diskomfort, dalo by se říct, tak odměnou vám je to, že dostanete za nějakých 11 až 12 tisíc korun včetně daně objektiv, který je složený ze 14 čoček v 10 skupinách. Díky tomu má vynikající kresbu ve středu už někde od clony 4. Na clonu 2,8 kolem středu je ta kresba velmi dobrá. V rozích je viditelně trošičku měkčí, stejně tak při těch maximálních clonách kolem 22. ta kresba trošičku klesá. Nicméně pokud to srovnáme s běžnými zoomy, tak samozřejmě ten výsledek je vynikající a kresebně ten objektiv potěší. Má i velice malou chromatickou aberraci, což je také výhoda. Výrobce použil čočky s označením NCS, což jsou čočky se speciálním broušením a s nízkou difrakcí. Takže díky tomu je ta kresba lepší, jsou tam i ED členy, takže z tohohle pohledu opticky ten objektiv je velice solidní. Vidíte, že má napevno vestavěnou sluneční clonu, což znamená, že se vám nemůže stát, že ji špatně nasadíte. Na druhou stranu díky tomu ten objektiv je relativně mohutný. Mimochodem váží něco přes 0,5 kg, takže přece jenom, když to vezmete do ruky, tak je to trošičku znát. Abyste měli trošku srovnání velikostně, tak takhle vypadá Sigma 8 až 16 mm, taky v provedení pro APS-C, takže vidíte, že délka je prakticky stejná. V případě Samyangu je čelní čočka větší, protože má lepší světelnost. Je to 2,8, zatímco Sigma je 4,5 až 5,6.
Na druhou stranu, když to srovnáme s high-endem, tak tady mám pro srovnání Sigma 20mm 1.4 Art a vidíte, že ten full-frameový objektiv s větší světelností je výrazně větší, má výrazně větší optiku a je to trošičku jiná třída, taky samozřejmě cenově. Takže tady máte to srovnání. Ten objektiv, tak jak je zvykem u ultraširokých objektivů, nemá možnost použití čelních filtrů. S tím se asi dá smířit. Je zvláštní, že Samyangu se podařilo tu čelní čočku udělat takřka plochou, i když lehce vypouklá je. A co je nezvyklé, je umístění té zadní čočky. Tady vidíte, že se počítá i s těmi bezzrcadlovkami, takže ta konstrukce je vlastně uzavřená, protože tam nejsou ty autofokusové prvky, které by se pohybovaly. Takže v tomhle ohledu je to objektiv unikátní konstrukce, dalo by se říct. Ono obecně takhle širokých pevných skel pro APS-C formát je hodně málo, takže ten Samyang je zajímavá volba. Co se týče praktických zkušeností s focením, musím říct, že jsem chviličku bojoval se krytkou, která je nasazovací, a na rozdíl od Sigmy má tady zoubky, kterými se vlastně přichytí. A protože já jsem zvyklý od Sigmy, že má taky nasazovací krytky, které ale drží na prachovku, což znamená jenom se nasunou, tak se mi stávalo, že mi ta krytka padala, až jsem se naučil teda, že je potřeba jí docvaknout, aby držela, od toho okamžiku je to v pohodě. Ono zase při dlouhodobém používání jsou ty zoubky praktičtější, protože u Sigmy se někdy stane, že se ty prachovky oběhají a potom ta krytka padá, takže každá ta konstrukce má svoje výhody a nevýhody a je to jenom otázka zvyku. Ta krytka je vykousnutá, takže nejde nasadit ani obráceně. Vidíte, že mě nepustí, aby se ty zoubky chytly. Takže nějaký inženýr v Koreji evidentně přemýšlel, když tenhle ten objektiv dělal. A musím říct, že se s ním vůbec nefotí špatně. Musíte si nějakou chviličku zvykat na to, že teda přijdete o veškerou automatiku. Je trošičku nepříjemné, aspoň pro mě, že vlastně v EXIFu hotové fotografie nemáte informaci ani o zaostřovací vzdálenosti, ani o použité cloně, protože vlastně ten objektiv nepředává žádnou informaci tělu, což může být třeba problém při fotografování se systémovým bleskem, který tyto informace používá, ale při té krajinářské fotografii nebo při interiérové fotce si myslím, že to zas tak velký handicap není a fotografuje se s tím velice hezky. Já osobně od této značky mám velmi dobrou zkušenost s jejich 8mm rybím okem, což je v Čechách poměrně populární objektiv. A musím říct, že na to focení krajiny a polární záře, pokud hledáte něco s vynikajícím poměrem výkon cena, tak je to velmi, velmi dobrá varianta. Pokud jste ochotni si připlatit víc, tak jsou tady objektivy, které mají lepší kresbu v rozích. Navíc jsem tady u tohoto objektivu u některých fotografií zaznamenal lehké moiré, které pak byl problém trošičku odstranit, ale tam záleží na tom motivu, který fotografujete. Na druhou stranu ve srovnání s běžnými zoomy nebo se setovými objektivy tohle to nabízí výrazně lepší kresbu, výrazně lepší ostrost, velmi solidní přenos kontrastu a barev. A to všechno za cenu běžného zoom objektivu. Takže pokud si chcete dopřát trošičku té prémiové kvality za dostupnou cenu, tak tohle je dobrá volba. Poslední věc, před kterou bych trošičku varoval, já jsem původně uvažoval nad tím, že ten objektiv budu používat i na video, což samozřejmě očekává scény, které nejsou nějak dramaticky dynamické, protože byste museli ručně ostřit, což třeba já bych asi nezvládl. V případě videa je problém tady ten kroužek na nastavení clony, který, aby byl přesný, tak jako podsvakává, což v případě fotografie je strašně příjemné, protože když se naučíte s tím objektivem trošičku fotit, tak si pamatujete, že máte dvě cvaknutí doleva,
dvě cvaknutí doprava a ani se nemusíte dívat na tu stupnici. V případě videa je to nepříjemné, protože to cvakání je slyšet v záznamu, takže pokud byste s tímhle objektivem chtěli natáčet video, tak vlastně nebudete moc měnit clonu v průběhu natáčení, protože ten kroužek je poměrně hlučný. Takže tolik vsuvka pro potenciální kameramany se zrcadlovkou nebo bez zrcadlovkou, pokud si vyberete variantu pro bez zrcadlovky. Takže přátelé, to je všechno k Samyangu. Pokud byste se chtěli na cokoliv zeptat, využijte diskuzi pod naším videem, budeme velice vděční a já se budu příště těšit na shledanou. Mějte se.